Ondro, poslední přípravné utkání, výhra nad Kladnem, co k zápasu? Já si myslím, že Kladno dvě třetiny bylo lepší, líp brusilo. Nás podržel Míša Petráse, který zachytal skvěle. A my jsme se zvedli tu třetí třetinu a dali jsme nějaký góly, no, a ty jsme se zvedli a pak jsme vypadali, že jsme po školu brusili, ale dvě třetiny, nic moc. Ve třetí třetině vám to tam napadalo, 5-1, je to pro vás pozbudivý výsledek vzhledem ke startu soutěže? Jo, výsledek dobrý, hlavně jsme dali góly a to nám jako útočníkům vždycky pomůže, když dáš góla, tak je to vždycky lepší, když se cítíš. Ty hraješ ve čtvrté lajně, dneska řekl Robert Kysel na tiskové konferenci, patříte k jedný z nejlepších čtvrtých lajní v extralize. Jo, nevím, co k tomu říct, tak jestli to myslí, tak je to výborný. A ty jsi bojovník, jak vidíš ten start do té extraligy? Já doufám, že dobře, že začneme ten zápas, jako jsme začali tu třetí třetinu líp bruslit, napadat, dohrávat je a že se nám ten start, doufám, podaří. Nám se jako čtvrté lajně daří, moc gólů jste nedostávali, naopak i dáváte. Hlavně, co nám daří v sezóně, až bude. A doufám, že to bude stejný, tak hrajeme už nějaký třetí rok spolu, už víme, kdo co si dovolí, kdo kam si najíždí, tak už je to lepší, než jsme začínali. Ty jsi v té loňské sezóně zaznamenal velký bodový vzestup, jak to plánuješ letošní? Doufám, že ještě víc, že jich padne ještě více gólů a že budeme bodovat jako čtvrtá lajna. Co bys řekl ke spoluhráčům, Lukáš Válek, Dolík? Jo, my se s nima hraje dobře s obou a víme, kam si, jak říkám, víme, kam si najíždíme už a snažíme se hrát jednoduchý hokej, nic nevymyslet, střílet to na bránu z každé pozice, co se dá. Dneska jsme měli štěstí, že se nám tam jeden padnul třeba. Dneska Michal Petrásek, skvělý výkon, co k němu? Jo, výborný výkon, Míša dneska podržel a držel i minulý zápasy, co chytal, tak vždycky, když nastoupil, tak podal výborný výkon Míša. Ty jsi skoro rekordman v počtu odehraných utkání v řadě v extralize, plánuješ to ještě nějak navýšit? Já doufám, že budu co nejdýl nezraněný a aby to bylo co největší číslo, co se dá, no.